4. a 5. srpna proběhla druhá část závodu o Českobudějovický pohár na slalomové dráze v Českém Vrbném. Za deštivého počasí a po noci s větrnou smrští s krupobytím se slalomáři Téje Kaučuku umístili na předních místech. V kategorii K1 obsadil 5. místo Petr Gorecký. 12. místo obsadil Láďa Voves, který byl v kategorii dorostenci starší jako druhý. Na 16. místě skončil Lukáš Kovárník, startovalo celkem 90 lodí. V kategorii K1 ženy startovala dorostenka Petra Vaňková. Z 38 lodí se umístila na 17. místě jako 5. dorostenka. V kategorii C1 muži se Martin Najman umístil na 5. místě, Milan Johannides na 17. místě a žák starší Jiří Vaněk na 26. místě, ze žáků byl třetí. Následující víkend 11. a 12. srpna startovali dva nejúspěšnější závodníci oddílu na slalomové dráze v Roudnici nad Labem, kde se konal třetí závod českého poháru. Za účasti nejlepších slalomářů České republiky se Pavel Prel na K1 probojoval do nedělního finále, kde se umístil na 14. místě. Singlkánoista Martin Najman se v nedělním finále umístil na 8. místě a má tak zajištěnu první výkonnostní třídu pro následující rok 2002. Martin Najman spolu s Jaromírem Indruchem startovali také v kategorii C2 a skončili na 12. místě. Pavel Prel, pokud zajede příští závod Českého poháru a zároveň mistrovství České republiky na Lipně, má šanci získat pro rok 2002 první výkonnostní třídu a stát se tak dalším slalomářem oddílu, který patří k nejlepším v České republice.